Takže jdu si konečně tady vyzkoušet betu. Betu serveru Lineage 20Z a ne Shroud Colander. Beta poběží ještě nějakých 27 dní a Osprey Star budeš v říjnu. Je ještě spousta času na nějaké rozkoušení tady věcček, co je potřeba. A i zároveň jako jen tak for fun, co si to zkusit. Proč ne, jo? Tak, jsem si tady udělala 3 chary. Chtěla jsem prostě nějakou elfku, chtěla jsem nějakou dark elfku a nějakou human fighterku. To vznikne, bůh ví, a tohle udělám warlorde. A pak asi nějaké ty dva fightery nebo archera. Zatím se jenom tak jako zkouším, takže určitě tady tenhle je můj hokus pokus. Není jako, že nějaké vymýšlení o tom, jako co bude Minecraft a co nebude. Asi se tady podívám na tu LED, jak bude vypadat. Zároveň ještě zkusím si zafarm nějaký lowlocace, jak to vůbec bude, nebude. A přeslavo easy úplně v pohodě na ty questy. Okay. Já si dám pár procent drvku navíc, ať mi to dá asi nejvíc potom. O, teď možná budeme, no, dobrý. Kamel, Village klasika. Si poinvituju ty moje chary tady. Oh my god, jak to mám? Test 3, Morgane? Já vůbec nevím, že je něco mě pojmenovala. Jo, haha, dobrý. Jo, dělám test Morgane 2. Nahodím si tady aspoň jako nějaké ty buffy. Okay. Vemu si asi nějakou tu zbraně, vlastně nepotřebuju. No, v pohodě. Vlastně není potřeba ani tady tohle místo. No, no. Tady je nějaký něco. Však ten Falkion je lepší, že? To dá aspoň myslím. Jo, jasně. Dobrý, takže tady ty zase vlastně věcičky. Já už jsem to zapomněl, už si to nepamatuju. Takže jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Každopádně je to jako low rate, ale 10x rate už je trošku vyšší rate. Není to už úplně tak extrémně pomalý. Docela v pohodě si myslím. Dá se to vyfarmit celkem rychle. Co potřebuješ. Tak. Okay.
Tak, Kostiček, jasný, klasika. No, už se s tím trcám, už mě to trvá dlouho, ale tak klasika, no, prostě. Tak. OK. Klasický klet, od level 6, že jo, nejrychlejší, co může být. Dělám to rovnou, je právě s těma třeba farama najednou, protože si chci vyzkoušet s nějakou tu kamonku. Jak to i po farmí se ve třech nebo ve dvou. Nejenom solo, jako si ten far. Strong Gold 1. Ještě ten voprus ty vady, že se všema. Ještě se všechno zaháknu, klasika, ještě a jo. Pokaždý na jich od portu a je na sever a na jich nejkračší. Potkám trolo mopky, no zase chtěla jít tady podívat jako vyloženě ještě na ty options, jak je udělaný vlastně teďkon tady ten interface. Jo, mám tady nějak teďkon jenom co jsem si odhadovala, co se mi hodí, highlight drop. Teoreticky. Target circle jako nemám ponětí, co to jako vůbec znamená tohle. I ten drop window. Jo. Play drop down. Sure, then I still have ten stands. To úplně jako nevím, no. Ale OK, no. Tohle ty věci, co jsem se vám tak nahodila jen tak haluzátky, že jako to je moc nevím tady co jako znamená přesně a co ne. Takže jako jsem zvědavá, no. Nechci se mi to prostě 100% zkoušet tady každou věc jako zapnout, vypnout. Jak to vypadá bez toho nebo s tím, no, tak snad postupem času to taky jako čím víc lidí vyzkouší a třeba se jako dovíme i nějaký tipy. Já jsem se tady zatím udělala něco jenom tak, co mě napadlo, že asi OK. Zatím jako takhle, no. Ale já aspoň podívám, no, teďko na jakou tu damage. Hej, musím si dát expo. Všude si musím dát expo. Funguje, dobrý. Hej, to zůstalo po stejný. Expo. Kurňa. Jo, je to hrozný poprůz, když to děláš ve třech. Spálně. Jo. Subávám, že to určitě nebude fungovat takhle úplně v té partě. Já jsem měla nahodit to VIPčko, ale tak to je jedno. To si jen nepotřebuješ to VIPčko na začátku těch questů. To je takhle. Jednodušší, ale nepotřebuješ. OK, tady mi to padlo. Spálně teda jakože. Jestli to padne ani na těch druhých karech. Já jsem to loni dělala každý zvlášť, jako jsem nevývala radši spaty, mi to přišlo to rychlejší. No. Tady mi to jako napadlo, no. Je tady plate vám zvětšině nevětší. Tak já to jistě vlastně odjedu pryč, my s tím to zmátíme i na těch druhých.
Je, dobrý. Mám na tom jednom. A letalitka vůbec nepadá, takže to je úplně v pohodě. Takže jediný, o co člověk jde, tak je ten vid. Nevím. Fajku. Okay. Nevím, jestli tam mám něco ještě s tím třetím karem. Jasně, že ne. No, tak je to asi vyloženě. Dostane to spíš jenom ten char, který to jako mláchní, než že by to dostal té partie. Takže na tom třetím charu jsem nedostal ani jeden item, takže tak. Přitom jsem jich jako zmátila dost. No a teď jsem to hitla, takže a zabila na tom item, takže je to fakt tím. Že vždycky si najít prostě toho mobika, je úplně jedno, jestli zabiješ toho Mounted Werewolfa nebo zabiješ toho Goblina. Takže to aspoň jako OK. Tak je fajn, tak tady zase musím zaháknout tím a tím. S tou a tou potvorou. Tak. OK. A běžím. Klasika odevzat quest. Easy. Já tady řeším právě jako, že mi nevyskakuje ten streamer má na tom Discordu. Jakože na našem Discordu, tady Lineage2CZ. A nevím proč ono, jakože nevadí, no. Tak, odevzdávačka. Ej, no, stejně zase nepamatuju, jestli to byly adeny, nebo to bylo itemy, ale tak okej, okay, adeny, všichni se jsou už trošku, okej. Okay. Celkem tight. Já myslím, že na Expona, že jo? Zase. Tadyhle to zkusím do druhý. Tak to zajímavé. Když si vyberu ty itemy, tak itemy stejně nejde. OK, takže je hotovo. Nemusím adeny. OK. Vyřešeno. Šest tisíc. Co to tu jde? Já jsem si neudělal magiče vlastně, dámě. No, tak pak ještě udělám určitě. Jasně. Tak, expon všude. Zbytečná. Kurník škopává. Stržovačka, no. A jen, to je tak, to je dobrý. Ale zase na druhou stranu, když už to běháš s jiným karem, nevím, už mi to přijde jako prašťaku, když si to uděláš rovnou na třech. Máš to řešeno potom aspoň. No, jako... Právě chtěla pak nějak proštudovat vyloženě ten interface, ale... Vidím si, mi to jako nějak moc nelíbí, no. Ale tak kolik mi to dalo? 14, jo? A 47% s tím, že jsem skončila na 6 a 84%. Tak to dá takhle, no. Teď vůbec nechápu, proč mi to nedalo. Při tom XP jsem dala, okej.
Oh my god. Teda, dobrý. Je to taky nedalo na tom druhým. A občas se prostě nedá, musíš poklikat občas na to New Big Light a vyskrát, no. No okej, okay, no tak si půjdeme zabít tady dva moby, jo. Stronghold 2. A se chci podívat, jak vypadají různě nějak ty ikony a všechno, jestli to teda nějak vyskakuje, nevyskakuje. Debuffy, jestli vyskakuje, jestli to nějak funguje. Já bych chtěl viděl, jestli jako něco landlo nebo nelandlo. Zde mi to přijde. To žádná změna, tak úplně nevím, no. Jediný, co mě štve, že ten skill bar, ten ukazatel expu, tak byl dole a to se mi líbilo mnohem víc, vyhovovalo mi to mnohem víc, než ještě to tady nahoře. Jo. Celkově ten skin se mi prostě líbilo mě víc. A já jsem si teda ještě neudělala nějaký ten Sonic skin, to ještě si musím zkoušet tež jako na tom klientovi. Třeba tam bude nějaká jako viditelná změna, nevím, no. Škoda, že třeba není někdo, kdo by písnul aspoň, jako kdo by to měl už rozkoušené, jako jiný ten skin toho systému a toho klienta. Jestli to je nějak rozdíl, nebo to vypadá furt takhle. Užala to, nevím, ještě jsem to prostě zkoušela, no. Ej, ty šoty jsem si mohla aspoň za tom, že jasně. Jo, a teď už jsem si ale mohla tež jako hlavně zapnout tu otéru, no a koupit si i to. No. Kurně to jako svítí takhle zeleně ten stém, jo. A ne, vůbec full drop, oh my god. Není dobrý. Jo, a tak tady ta vitalitka už celkem padá, no. Ty krása, jako stem mi to fakt bude ukazovat, jo. Oh my god, to je super, no. Tak to chceš. Tak ok, no, tak nevadí. Uha. No, hodím si zase kamal. Skrolo. Budu si nabrat každé dva rven. Ne, ani nebudu nahazovat teď konců svou trunu, anebo VIPčku až potom doběhnu ten quest. Tak, první, druhá na bratce. Tak, naberu si questíky, klasika a jedem.
Já si myslím, že teoreticky, já to schválně vyzkouším, a i když mám třeba tři partie, když zabiju to jednou moba, jestli mi to dá celý ten full level, a myslím si, že ne. Mohlo by to jako akorát bych pohodil třech. Ty krása, už si to nepamatuju, jestli to bylo Northeastern nebo Central. No, nepamatuju. To zkusím. Jo, tak ten nerd byl přesně špatně. Jasně, takže Central. Ok, nevadí. Jo. Někde. To vždycky doběhnu tam asi, ne? Tady nemusím plejtovat tohle. Nechce. Okay, ten druhej to dorazil, tak nedostal item, dobře. Tak, ještě tady s tím jedním, tak uvidíme, kolik dostane expo, jakože. Já nevím, jestli tam byla i Hunter, tyhle, no, nevím. Asi jo, jo, Hunter, jo. Thunder. A, no, dobrý. A v pohodě, takže není vůbec potřeba tady vypínat ty expy. Úplně v klidu, i když je ten char sám. Což je OK. Aspoň na to člověk nezapomene, jakože. A neposere to tím zase. No, teď to zase veselé odevzdá všecko. Klasika.
odevzdáno. Tak, 23 levo, fajné. OK. Pupek, že se to jmenuje Pupek tady. OK. Docela dobrý. Takže... teďkon... zbytek těch dvou easy questů. Je to asi jedno, jakože asi Orkly veš nebo Stuttgart, ale tak Stuttgart nem končí, tak je to lepší prostě. Orkly Lich, to je obor věduje, odevzdává, že Stuttgartu, keep so discreet. Takže já si tady s holkama všema proběhnu pěkně do Orkly Lich. Tak. Jasně, že to je nuda jako největšího kalibru, to je jasný, ale když už tu nudu děláš, tak si myslím, že asi možná lepší prostě to dělat s Viskarama najednou než po jednom. Jako ty jsi se s jedním charem strašně rychle, jako, ale když si to potom dáš jako dohromady ten čas, krát tři, každý zvlášť, vidět, je to mnohem díl, než když to uděláš takhle najednou. O pár minut třeba trošku díl, ale v součtu nakonec rychlejc než při každý zvlášť. Ej, do prčice, já jsem si nepokecala s tou pipinou jednou. Oh, shit. Jasně, no. Tak Darkelka vás polikalo, no tak. Jsem pak doběhnu ještě s Darkelkyčkou. Jsem si zapomněla prostě, to je přesně, no jako to je to úskalí těch třech chorů. A víc chorů. Tak jo. Tak si na to zapomeneš. Ok, tak já si dejme si tím naportím do toho. Kartu. Má se zapodívat tady do Girano aspoň, že? Questy vůbec někdo hraje. Jak to vypadá? No, se podívám asi po těch questech. Odevzdám a kouknu. Zde si tam musím koupit VIPčko, potřebuji Wolteronu, třeba nějaký ECčka, na buffyky, takže za chvilku juknu aj do díranu. Tak, půjde. Tak. Pověsím jednu holku, druhá holka a běžím. Díky, jo. Tak, pro quest walk of faith.
Teď máš a dám 136 tisíc. A tak Walk of Fate mám nabraný, jenom tak o mě usím už, no, taky. Dobře. Tam ještě ta jídla. Já to mám z toho nastavený, ale mám prostě, tak já nevím, proč to nefunguje. Ani, jako... Nechci se mi tady teďka jakože úplně... Okej, každopádně tady si to bude musí nějak taky poupravit. To mi jako... Tu mám na prd. Okno, takhle, jo. To mi vadí tohle, tam nechci. Tak, odevzdám tady... Tady to Disgrace. Já Denis se asi nezměnil od loňska, byla to stejný chvíli. A parádně ti tady stepne okamžitě ten. Nejvíc. Jelikož ty jsi přišel o půlku, zhruba. To je čtyřkové. Jako za ten nevíc by si chtěl někam aspoň jako jít namlátit, jakože stačilo by aspoň někde nějaký dva moby, no. Bylo by fajné. Tak, 25 a 26, koukám, tady mi to nevyšlo úplně přesně v nějaké mini procento, ok, dobře. I 292 tisíc. O. Dá se. OK, tak já to teď neodchortím do toho Gidanu. Všechno. Tak, tady už to vypadá trošku živěji, co aspoň konečně. Durotan, hustý. Jalp.
Jel PP. Sortka, OK. PFS, Sortka. OK. Teď se vstřednou pepečko. Nechci hrát FP. Jo, tak... to je úplně perfektní nick. To je úplně best, jako. Přesně tak bych to jako pojala. Taky. jo, to je dobrý. Hej, Nagaira tady, hustý. MSLP Mystic News, nebo co to mám být MSLP STSK. MSLP, taky zajímavé. OK. Ne, tak já se tady aspoň pokouchám, že si jako můžu koupit, tak určitě na 100% chci miliardu FTček. Abych si mohla koupit nějaký straničky. Tak ale jako, že to... Nevím. Je beta helper. Wow, to nám chci tak blbosti ček, to je. Tak na pokoupení je tady toho dost, no. Chtěl tam Bellatrink, no. Tý krása. Jak loni jsme si ho tak jako chtěli strašně zkusit, jo, jo, sparmit a nevyšlo to prostě, no, bohužel. Co mi dělat? Hej, tak počkej, já teď vůbec nevím, kde já jako sakra. Tadyhle, give me 100k armor coin, give me 100 mega adena. Oh shit, já úplně nevím, jestli chci ty adeny. Nechci adeny asi. Jestli to chci teď kombo zkoušet jenom. Ale jako change class, no ok. Oh my god, já vůbec nevím, co je Warlord vlastně. Jestli chci udělat Warlord, jo, tady. Já už nevím, co to je, Warrior, ne? Warrior pak je Gladiator nebo Warlord, jo. Knight je jenom Paladin DAčko, Rogue je Hawkeye, Dika, jo, tak Warrior je Warlord. Ok. Tak, aspoň to jsem si koupila. To si koupím též, protože to stejně ten první přestup, že jo, tak si koupím za asi to, za esečka. I když on ten první přestupák, teoreticky, kurně, já jsem si ho teď udělala, no. Jsem ho chtěla zkusit, za jak dlouho ho udělám a kolik to dá expu na té 26. Když by člověk nešel do té laby, a šel by udělat ten první přestup, tak jak by jako na tom byl teďkon schválně. No tak já to zkusím ještě v tom případě. Tak počká, já si musím mohla přehodit to okno. Tady už jsem si blbeček udělala, to je... Já bych to třeba, na čem by to mohlo být jednoduchý, jo, no a light elfovi, já bych se na tom dát elfovi, vidíme.
co si pokoupím aspoň nějakou straničku na sebe. Se mi to líbí trošku. A potom musím koupit všechny zase ty klouky. To je nějak málo, ne? Ty chci zkusit všechny. Já jsem si říkala, že to je nějaký jiný. Jasně. Ok, zajímavé. Ty moje bílá čepička je tady, jasný. A tak co je, jsem si pořídila tady do tého montrinu, nebo ne? Oh my god. Co je? Co je koupit? Tak ale to dá. To je to? Co je koupit, patra? Tak znova. To je za Adeny, nebo co? What the fuck? Řekla, je takhle. Je takhle. Tomu rozumím. Okej. Okay. To musím udělat takhle po jednom, abych se zkoušel. Mortal Kombat, jo. To je nejoblíbenější písnička, nejoblíbenější hra. Film taky. Topka. Topka ever. Hej, tak já si tady prostě pokoupím celou tu mega řadu těch kabátů, abych jako viděl všechny. Si to chci vyzkoušet na všem, jakože, kurňa. Co, já už nemám jako tolik těch? What the fuck, jak to? Elmore coinu? To mi jako 100 000 nestačilo? Cože? Dobře, no. Zavájí, že nemám ponětí, který ten plášť nemám, nebo mám ty kráso. Ej, tak co je, ale? Co ty chceš? Jo, aha. Teď tím jsem skončila. Aha, je takhle. Jo, ono takhle začalo. Aha, dobrý, ok, to chápu. Dobrý, pořád. No, tak to vypadalo, že za mě jako asi nepřibyl. Škoda. Celkem škoda. Okay, tady si koupím tuto straničku. Tady si koupím tuto straničku. A já tuto si koupím krásně. A koupím se i tyto, jasné. Tak, co chci za zvířátko? A si vám u koně, a i tygra.
A motorku. Tak, a co si vemu ještě na sebe? Nic pěknýho. No. Co dál? Co na Dark Else? No. O, jsem něco neskoušela na Dark Else ještě. Taky srandičky. Chtělo by to už nějaké jako nové srandy třeba, no, prostě. Co mi tam chybí už, jako. Je to něco novýho. Zelený poklop. Dobrý. Moc pešné. O, oh, já vlastně nemůžu nosit ten sakra plášť, když mám nějaký zvířátko. No, pata. Zajímavý. Hustý. To nevypadá špatně. To je strašný. Haha, jsou to docela zajímavý strandy tady, ne? Okej, no. Tam dám, nevím. We'll be right back.
Dobré. No já si koupím ty kloky všude. Chci vyzkoušet, jak to bude vypadat. No vůbec se mi dál nechci vůbec nic. Vůbec nic se mi nechce dál zkoušet. Ne. Se půmají se asi. Mám hlad. Ale jako pěkné, no. Zase jako nějaký kombinace. Jako to se mi líbí. Tak, já si koupím aj jinde, ještě tam tyto, koupím si všechny ty zvířátka.
Zelený pokop, ty krásy, to sakra je. Dual Master tady. I Death Maul. Dual Master Dualist. Tak nějak tady ještě trošku něco najím, pak zkusím ještě testnout, teda budu udělat ten přestupák a budu udělat tu kamu a auto se tady na něco zkouknu, kde mám hlad.
point of your words if they don't mean nothing? What's the beauty in life if the soul is dying? And all of my life I've been holding to something that's never holding on to me. So let go! Take me back to
brushing off the cobwebs of my soul again. In the light, I try to find shade, 'cause I know what is waiting on the other side. Is it wrong? Broken down.
just been sitting here thinking clear, my whole world just disappeared. I feel like I've died again. Bloody knuckles, broken picture frames, shattered childhood memories. Yes, I swear it's more than I can bear. All your greed took everything from everyone. You crossed the line. I've been beaten, broken down inside. I've been crawling so long with no place to go. I will not be broken down from all of the pain you caused. I dig myself off the ground. Been beaten, broken down inside. I've been down for so long with no place to call my home. No place to go.
you don't believe in yourself. Trust me, darling, that's not good for your health. Just know that. Make the long side of every day.
Of me, my conscience has spoken. I stand alone.
time ticks and decays, never to return, never to feel whole. Isn't it so easy to lose yourself in time, to drive in a slime, to give yourself to one beyond what's good and bad? It kills me not to know. Find a catalyst when day, as my eye descends to shine.
something to die for. So much more than memories. Whoa.
Yeah.
With all I had to say, I don't want to take another breath. It's pushing you away. I was cold like a tidal wave, crashing in the night for so long, so long, so long. I would fight like an animal, tearing us apart. You would glass waiting out the storm, but you were stronger than I ever knew. So now I'm here to say I'm so wrong, so wrong, so wrong. To take the heat and brave the flames alone, but you were strong enough to make it through. Now I'm here to prove that I'm changed, I'm changed, I'm changed. We'll be right back.
Give it to me straight. I need to know what world I'm in. I need to feel my own skin all over. Can you hear the sign? Will they listen? Can you free me? I play the victim in this game. In all the rules that circle, in vicious cycles, it wasn't.
Like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like
like I couldn't see straight on my own. Dreamed of, I see it coming as we pray. We'll be right back.
the touch of our innocence is faded. We wait. No answers for questions we keep evading. Don't say the same, now I'm down on the ground. And when you start to fall,
pushed down. Don't say to sitting numb down on the ground. And when you start to fall, forget your fear, cause you will have to rise above it. You gotta stand up when you're pushed down. Than yourself made. You don't have to run away and just
just let it out. Travel time gone.